Ve Frenštátě si letos připomínají osobnost skokana na lyžích Jiřího Rašky. 11. února to bylo 50 let ode dne, kdy slavný rodák získal na olympiádě v Grenoblu zlatou medaili. Město proto svolalo tiskovou konferenci, na které představilo plány oslav pod heslem 50 let od zlata. A přítomná byla i manželka legendárního olympionika. Ta v roce 1968 sledovala Raškův historický skok ve Frenštátě pod Radhoštěm. Já jsem byla sama doma s dětma, dívali jsme se na televizi, tak jsem z toho byla překvapená. A první jsem volala mamce jeho, že jako Jirka vyhrál, tak oni se taky dívali, že? No takový pocit zajímavý, zvláštní, no radost jsem měla, no. Když odjížděl, doufali jste v to, že to bude zlato? No to ne vůbec, no tak formu jako měl, ale že by získal zlato, tak to ne. Rašku pak čekalo přijetí ve městě, kde jej čekalo 50 tisíc fanoušků. Jeho úspěch připomněla i akce Raškohrádky, kterou od frenštátských pořadatelů převzali do olympijských parků v Ostravě a Brně. Českému olympijskému výboru se natolik vlastně zalíbil ten model Raškohrádek. Samozřejmě krásně to zapadá, protože máme tady 50 let od zlaté v Grenoblu. Takže to dopadlo nakonec tak, že Raškohrádky budou v obou olympijských parcích, to znamená jak v Ostravě, tak v Brně, a bude se jednat vlastně o dětské soutěže. Že o dětské závody a ponesou ten brand, tu značku Raškohrádek. 50 let od olympijského zlata připomenou pořadatelé Dne města s oceněním sportovců roku. 8. června vyroste na náměstí mobilní skokanský můstek, který bude moci vyzkoušet i veřejnost. Na slavného skokana se pak bude vzpomínat v rámci červnového beskydského turné, série závodů ve skocích na lyžích v Rožnově, Kozlovicích a Třinci s finálem ve Frenštátě pod Radhoštěm. Ta oslava má trošku hořkou příchuť, protože po 30 letech nemáme nikoho z Frenštátu na olympiádě, který prošel. Takže teďka jednáme s městem, s krajem a chceme tady založit něco obdobného, jak bylo středisko vrcholového sportu, a bylo by to Dukla Frenštát, kde už ty děti máme. Letos na mistrovství světa juniorů jsme měli 3 z Frenštátu, takže si myslím, že tu sílu to zase bude mít. Středisko vrcholového sportu pro mládež by mělo začít fungovat od dubna letošního roku a sportovci chystají i memoriál Jiřího Rašky. Na konci 3. srpnového týdne proběhnou na můstcích mezinárodní závody světového poháru žen, kontinentální pohár mužů i finále Beskydy Tour 2018.